věc, o kterou rebelové nemají zájem. Přátelé, je to jednoduché, kdo bude nejrychlejší, kdo dá 1000. Švanci. Já? Fakt já? Pojď. Pojď ty. Je to moje? Je to tvoje? Běžte, a oni nemůžou? Můžou. Nechcem. Ale nechtěj. Nechce si děje úplně. Tak švanci. No počkej, love. Jo, jsem zvědavý. To jsem fakt dobře. To je všechno. Je to všechno. Počítat to nebudu, věřím ti. Budu si to pamatovat. Uděláme to takhle. Natoč se takhle, ať to vidíme. Já to takhle podržím a ty to... Takhle podělám. Takhle oddělej. Držíš? Držím. Co to je? No typické já tady v té soutěži. Nevím, co to je. Je to vařený kravý mozek. Ale máš tam i trošku zeleniny. Ale to bude dobrý, jo. Ne. Jo, zavři oči a to a yes. Ty jo, to nejím. Yes. To nejím. Čuchnout? To nejím. Nemáš takový hlad, že bys si dal vařený kravý mozek? Ne. Strašně to smrdí. Jako fakt to... Ježišmarja, jak to smrdí, fuj. Možná ta rada od někoho z hrdinu, zavři oči a jes, nebyla úplně špatná. Jo, chyť si nos a cpi si to do pusy. Ale nutit tě nebudu, je to tvoje výhra, dělej si s ní, co chceš samozřejmě. Nevím, co je to. Dát to nikomu nemůže, jo? Dát to nikomu nemůže. Fílo, to by bylo zrovna pro tebe. To by jsem si dal. Proč tomu tak čicháš? To strašně smrdí. Třeba to bude chutit na tvoje. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.